tak vás tady pěkně vítám. Dlouho jsme se neviděli. Nevím jak vy, ale já jsem se na vás těšil. Jsem Lucifer, král pekla a celého podsvětí. Přišel jsem, abych si jako každý rok odnesl sebou pár hříšníků. Kdo to asi bude? Možná ty, nebo ty? A co třeba ty, chlapče?